I'm sorry to disturb you, but we are on the new stage. We would like you just to say a couple of words or sentence about the package. We won't keep you just to 2-3 minutes. Alright. To speak to you. Oh, you can speak to me. No, I want to speak to you. Okay, so can you describe to the people what this package is about? Just a couple of words. Yeah, package is about their dreams, their life of office workers. So office worker come to office. All structure about office worker coming to office and what happened in the office. So from morning, lunch pause, and afternoon work. Meantime, some office people, because of so much stress, so they get kind of day dreams. So this is about society and individual. So this is about this performance. And it's very nice to do in this Praha, especially this old cultural center around, because Kafka, for example, Franz Kafka, was born here and worked here, and his novels. So some idea is inspired from Kafka. So I'm very happy to do this performance in this place. I think that's okay for us. So just make it short. Dnes naposled na nové scéně jen pro vás. Thank you.
bohužel nevíme. Já myslím, že představují nějakou korporaci nebo něco, ale konkrétně nevím, bohužel. Bohužel. Můžu se vás zeptat, jakou roli jste představoval? Představoval jsem nudistu v kanceláři. To je to rolem. A jak se vám toto představení líbí? Je parádní, pěkný. Akorát až na to, že se musím slíkat. Jinak, jo, parádní. A ten je kancelář? Hello.
Já si to strašně užívám, protože já když jsem to viděl, tak mě se to strašně líbilo, tak jsem si to tady uměl představit strašně. Tak mám rado, že nám to takhle vyšlo, že jsou lidi, počasí vyšlo, fajn parta lidí. A ta idea, že to bylo tady? No to se perfektně hodilo tady do těch velmi zajímavých jakoby budov, tak si myslím, že o tom to je, o tom, on je to starý, jo, na tato věc z roku 93, takže si myslím, že je takový nadčasový a že to dá zapasovat všude prostě, kde jsou takovýhle nádherný skosty. Takže byste ho sem pozvali? Pozvali jsme ho sem, my jsme původně chtěli dělat novou věc s ním, to nevyšlo a tohle byl jako plán B a ten, myslím, vyšel docela dobře. Já bych se vás zeptat, kdy končí představení? Jak končí? Že mi vlastně půjde hrajet, tak představení jo. Končí se sbíráním všech 2000 těchto a zbalením stolů a slečením se a úplně původní idea bylo samozřejmě udělat takový jako site-specific představení. To znamená venku, někde v lokaci a domali jsme nad tím, kde v Praze a zkoušeli jsme docs a takový různý místa. Vlastně jsme si uvědomili, že máme tady krásný plac před tou novou scénou, kde taky do určité míry působíme jako stálí hosté. Takže nám to bodlo a myslím si, že package pro tohle místo je skvělý, že tady zapadá, jsem moc ráda, že nám to vyšlo udělat právě tady a myslím, že je to možná taková jedna z těch vlaštovek k tomu, aby se tady na Piazetě toho dělo víc, aby to bylo jako další jeviště Národního divadla. Já si teďka se budu taky vlečku kameru, statýmek, musím prostě natočit nějaký něco, jo. Tak právě dneska se nám to procítilo úplně nejvíc, protože to bylo poslední představení. Myslím, že kdybychom hráli víc představení, že by to furt rostlo a rostlo. Protože tam jako i prostor pro improvizaci, tak si myslím, že každý z nás si tam hledal jako různé možnosti, kde prostě, no, prostě jsme se s tím víc hráli. Tak tak. Já jsem prostě, že jste ještě představila to představení, jak se to jmenovalo. Jo, tak tady to bylo představení, který jsem jmenoval Package a choreografii dělal Šusaku také učí a vlastně organizovalo to 420 people. Já jsem to dávala na internet, než to zkusilo. No nevadí, co jinak to, jak se má. Taky vidíme s Bolkem, když zrovna tam není žádná práce. Taky tak jako sporadicky.